Zrobić. Tak, a ja Výborně, takže předávám. Vážené dámy, vážení pánové, kamarádi a příbuzní, já bych vás taky chtěla přivítat na vernisáži výstavy Fine Art fotografií mého manžela Štěpana Čičo. Jsem moc ráda, že vás mohu přivítat zde, ve středisku hudby a umění regionální kina hudby Karvina. Já osobně mám toto mizo spjaté s mou prací, kterou jsem tady strávila ve střední škole, Takže to tady znám moc dobře a moc děkuji holkám, které nám to tady umožnili a pomáhali. A teď už něco k autorovi. Pro ty, kteří ho neznají, Štefan se narodil roku 1977 a jak už Deniska řekla, narodil se ve Slovensku, na Slovensku, v Trnavě, ale víc než 10 let pobývá a žije, tak se snaží bydlet a pracovat ve Vídni. Když se v období dospívání rozhodoval, co dál dělat, kuchaři nebyla jasná volba, taky co jiného. Jako kuchař měl vždycky něco dobrého na zub, věděl, že nikde nebude trpět hlady a hlavně ho to bavilo. Pro některé z vás je to možná udivující, když vidíte jeho fotografie, ale pro ty, kteří znamená a vědí, jak vaří a jak vypadají jeho jídla, tak to až tak překvapující není, protože Štefan dává i těm jídlům takovou uměleckou formu, že opravdu i ty jídla vypadají jako umělecká díla. A pokud byste teda chtěli vidět, jak ta jídla vypadají, tak na Facebooku najdete spoustu, ale nedoporučuji dívat se ve večerních hodinách. Je to opravdu jako... Rozhodující. Ano. A Štefan se věnuje focení teprve krátce, jak už Deniska řekla, je to opravdu 3 až 4 roky, že když ty fotografie na to nevypadají, tak opravdu je to tak. Mají jiné koníčky, kterým se věnuje mnohem déle. A těmi koníčky jsou tanec a hudba. Těm se věnoval spoustu let velice intenzivně, ale bohužel tanec se nedá dělat běžně kvůli zdraví. A pak se oženil. V poslední době se snaží fotit takzvaný bad look. Mnozí možná víte, že je to focení žen, ne nahých, takže oblečených žen. A věnuje se buď ve vaně, nebo v rybníce, anebo v jiné vodě. A snaží se teď fotit i pod vodou, takže je možné, že za pár let se dostaneme teda i výstavy těch podvodních fotografií. A nakonec bych chtěla poděkovat i vám všem, kteří jste přišli. Ani jsme nečekali teda, že se sejdeme v takovém počtu. Ale jsem za to ráda, že v dnešní hektické uspěchané době, kdy většina lidí tráví život před počítačem a před televizí a před telefonem, že jste si našli čas a přišli jste se podívat naživo. Že nejste ti, kteří si řeknou, ale však to nikde bude. Na internetu. Ale tak když už tak, ano. Hashtag Edit Production. A vychutnejte si tady fotografie. Vzadu i možná bude něco k snědku, jestli už se do toho nepustili pustkovi. Užijte si teda výstavu a snad s vám bude. A budeme taky moc rádi, když nám do knihy přání a stížnosti napíšete teda. Na zdraví na autora.